Podívejme se, podívejme se, já když půjdu desetkrát kolem tebe, tak si budeš pokaždé postrkovat po stole autíčko. Jsem na bodu, tatí. Oni na vás ve škole nic nechtějí? Nechtějí, tatí. Žádný domácí úkol? Žádné domácí cvičení? Vůbec nic? Vůbec nic, tatí, dneska ne. A opakovat si nemáte taky nic? Opakovat jo, tatí, opakovat jsme si měli, ale já už si to zopakoval. No vida. A pak, že nemáš povinnosti. Co pak? Co pak si máte? Co pak si máte opakovat? Jsem si to už opakoval, tatí. Na to se tě neptám, ptal jsem se, co si máte zopakovat. Měli jsme si opakovat pády a já si už opakoval, tatí. Jaké pády? První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý a sedmý, tatí. A heleme se. No tak mě zopakuj. Jsem tě právě řekl, tatí. Já ti dám, že si mě řek. Pořádně mi je zopakují. První pád, no? První pád. První pár kdo co? Správně, příklad. První pár kdo co? Příklad. Ale příklad, já chci, abys mi něco sklonil. No tak první pár kdo co? Krtek. Jaký krtek? Černý krtek, tatí. Žádný krtek. Pořádný příklad chci o tebe. Tak žížala, tatí. Kdo co žížala? Žádná žížala, ze všeho dělá ne cirkus. Něco pořádného skloňuj, kočku například kočku domácí nebo kočku divokou, tatí? Ani domácí, ani divokou, prostě kočku. První pár, klo, co? Prostě kočka.